slashing in. Man gets it big time. What a slam. A hlavně říkám, hlavně jsem na něm viděla, že to prostě není možné takhle dělat, jo? Že opravdu i ty jeho hodnoty byly takový jiný, než měly být, věnoval se jenom sám sobě, takový zahleděný, já běhal po baráku, a kde je krejčovský metr, musím si změřit bicáky, hrozný, opravdu hrozný. Jo?